Můžete nám zavolat pana Hojera? A jak víš, že se to stalo? Protože jsem jí zabil já. Já jsem žabý majerský. Tex. Hovo. On je dobře nabroušený. Já umím brousit nože. Nebudete se bát? Už jsem velká holka. No, já jsem kyslík. On to má voskoušený. Tam mi zůstala pod rukama.